Takže čau lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího videa. Už dlouho to nebyl žádný tag, takže si po dlouhý době dneska jeden dáme. A bude to TMI tag, což je zkrátka Too Much Information tag a vy se určitě hrozně zajímáte o moje soukromí, takže tady máte možnost, jak se k dalším informacím o mě dostat. Jste akorát banda stalkerů. No, jdeme na to, co máš na sobě. Co to sakra za otázku, tohle je moje kůže. Až z ní vyrostu, tak ji svlíknu a naroste mi zase nová. Byl jsi někdy zamilovaný? No, abych pravdu řekl, ano. Do toho překrásného týpka s dlouhýma vlasama a brejlema, co je v zrcadle? Zažil jsi někdy špatný rozchod? Opět moje odpověď bude ano, zažil. Rozchod lidí na zombie volku. To byl doják. Kolik měříš? Moc málo na to, abych vám to říkal. Kolik vážíš? Jako dvě haliny a mrtvola hrocha. Máš nějaký tetování? No ano, včera bylo jedno ve žvejkačkách, ale... slízal jsem ho. Máš nějaký piercing? Počítá se drát v noze jako piercing? Prejo. OTP? Co to pro Kristovy rány je? Oblíbený seriál? No tak, absolutně úžasná, dechberoucí a dějem naplněná je podle mě Ordinace v prasečí ohradě. Oblíbená skupina? Řekl bych, že A. No, protože mají ve škole vždycky lehčí otázky v testu, že jo? A skupina je prostě lepší. Oblíbená písnička. Já poslouchám jedině zvuky cvrčků. Jo, tuhle žeru. Co ti chybí? Smysl života. Kolik ti je? Víte, já tu čepici a tak narostlý vlasy nosím proto, aby nebyly vidět ty špičatý uši. Já jsem totiž takovej ten elf z Pána prstenů. Akorát, že jsem po hodně plastických operacích a nechal jsem se taky obarvit vlasy, takže jsem vlastně starší než měsíc, což znamená mě... Já nevím, já jsem to přestal počítat někdy u zrození Krista. Jaké jsi znamení? No, vždycky, když jsem ve městě a jdu po chodníku, tak lidi okamžitě uhýbají na druhou stranu ulice, takže jsem asi nějaký špatný znamení. Jaké kvality hledáš na partnerce? No, asi... by to měla být pokud možno bytost ženského pohlaví a co se těch kvalit týče, tak asi nějaký kvalitní maso, no. Výběrový pokud možno. No, z dobrýho chovu. Jako nediskriminuju, jo. Oblíbená citace či moto? Mějte dobrou náladu. Dobrá nálada sice vaše problémy nevyřeší, ale naštve tolik lidí kolem, že stojí za to si ji užít. Bože, jak já miluju ty vyděšený ksichty, když se začnu smíchy válet po podlaze a začnu z toho dávivě zvracet. Bez randa. Oblíbený herec? Jednoznačně SpongeBob. Oblíbená barva? Taková ta krásná barva od kysličené krve. A zelená. A ještě teda černá. Posloucháš hudbu raději na hlas nebo potichu? No, když jsem jednou jel s rodičema v autě a měl jsem na sobě sluchátka a hudbu v nich na hlasitosti, jakou si dávám běžně, tak asi po 10 minutách řekli, ať si to slumím, že to ruší. A jeli jsme na dálnici, takže to byl docela hluk v tom autě, no tak... nevím, jestli poslouchám nějak extra hlasitou hudbu. Kam jdeš, když ti je smutno? Vzhledem k tomu, že smutek zažívám jen zřídka, kdy... tak když je mi smutno, tak jdu prostě do prde. Kolik času ti zabere sprcha? Pro boha živýho, co si to o mě myslíte? Já se přece nemeju. Jak dlouho ti trvá vyprdelit se z domu? Jsem rád, když přijdu do školy 5 minut po zvonění, když už tam teda dojdu. Pral ses někdy? Nikdy jsem nějak extrémně velký rváč nebyl. Nepřítele s kolím buď slovy, nebo brokovnicí. Co se ti na chlapech líbí? Oh, tak tohle asi opět bude špatně směrovený tak na moje pohlaví. Ajaj. Tím pádem asi padá i ta otázka, co se mi na nich nelíbí. Co tě naposled rozbrečelo? Pamatuju si, že to bylo asi předčerejškem v nákupním centru, kde jsem si četl s kámošema recenzi od Red AK. Boha živý, ale já se tam bálil post... Čau, tady. Tady, hele, těmeš tu v oběd. Výborný, už tam jdu.